Sakra! Sakra! Hele, dej mi pokoj. Jsem zasnoubená, rozvodové vypořádání bude minimálně 20 milionů, konečně máme do smrti vystaráno, chce se mi samou radostí křičet hurá! Hurá! Řekla jsem hurá. Proč se mnou nechceš mluvit? Nemám ti co říct. Vyděsil jsem tě, když jsem ti řekl, že tě miluju. Žádná láska neexistuje. Je to jenom náhodná kombinace hormonů a chemikálií v mozku. Tak co tady děláš? Řekni mi do očí, že mě nemiluješ. Já tě nemiluju. Ty bláho. Nečekal jsem, že to bude tak přesvědčivý. Hele, já vím, že jsem tě asi vyděsil, když jsem to na tebe tak rychle vybalil. Tak co kdybychom se vzali? Už musím jet.